Státní správa je ten hlavní kvantitativně i největší balík agendy, která vlastně patří mezi ty veřejné záležitosti, které se veřejně spravují. Existovala období, kdy státní správa u nás byla vlastně s pojmem veřejné správy ztotožněná, to znamená, že veřejná správa byla pouze správa státní. Hovoříme o období tzv. Administrativní centralizace, to znamená zejména o období těch 40 let mezi roky 48 až 89, velmi stručně řečeno, nebo velmi zjednodušeně řečeno, kdy vlastně veřejná správa se stávala toliko z agendy státu, který nepřipouštěl delegaci veřejné moci na nestátní subjekty až na naprosto výjimečné a marginální výjimky. Takže státní správa dnes je vnímána jako jedna z těch hlavních, řekněme, opor nebo jedna z těch hlavních částí veřejné správy, ale nikoliv jediná, tedy veřejná správa a státní správa nejsou synonyma. Druhou nohou, na níž veřejná správa stojí, o ní se veřejná správa opírá, je potom samospráva. Můžeme s trochou fantazie zdůraznit, že jde o veřejnou samosprávu, protože stejně jako i správa může být soukromá a veřejná, tak i samospráva může být logicky soukromá a veřejná, tak my se tady budeme bavit především o samosprávě veřejné. A veřejná samospráva vlastně tvoří protipol té správě státní. Veřejná samospráva